Takže můžeme začít. Takže dobrý den, já vás tady vítám na předsezónní tiskové konferenci. V sobotu pro nás začíná druhá sezóna v nejvyšší soutěži, nově nazvaná Headliga. Vítám mezi námi hosty, po mé levici sportovní ředitel MFK Karvina pan Lubomír Vlk. Dobrý den. Po jeho levici trenér Josef Weber. Dobrý den. A zase po jeho levici kapitán týmu Pavel Eismann a záložník Marek Janečka. Na začátek tiskové konference asi poprosím sportovního ředitele, aby zhrnul letní přípravu, co se týče změn v kádru a cílů pro nadcházející sezónu, a potom dostanete prostor pro dotazy. Jo. Tak já vás za sebe taky vítám na dnešní tiskovce. Já jsem strašně rád, že už to začíná, protože tahle příprava v něčem pro mě byla stejná jako ty předchozí a v něčem strašně odlišná, hektická. Stejná v tom, že jsme pokračovali v tom duchu, co jsme si tady s Josefem, nebo nastolili jsme si s vedením sportovním úsekem. Zase jsme angažovali hráče na přestupy, což je v souvislosti s tou konsolidací kádru. Wagner, Kalabiška, přišel tady Čolič, přišel tady Ramirez, takže z tohoto pohledu pokračujeme v tom duchu. Co se týče hráčského kádru a kvality, já si myslím, že mužstvo je podle mého názoru konkurenceschopné, tak jak jsem to říkal před loňskou sezónou. Samozřejmě určitě i já lituju toho, že Lašty odešel do Slávy, nicméně jsem přesvědčený, že se nám podařilo angažovat neméně kvalitního brankaře Martina Berkovce. No a jak jsem říkal na začátku, z části to bylo pro mě trošku jiné v tom, že jsme se vydali i letos trošku jinou cestou. Jak jestli někteří víte, angažovali jsme dva kluky z Venezuely, což byla ta druhá stránka, která byla hodně náročná. A jsem rád, že nám v tomhle pomohl manažer Zdeněk Nehoda. A uvidíme, jestli tato cesta je správná. Nicméně nebylo to úplně jednoduché, jestli víte, jaké situace ve Venezuele. A doufáme, že se nám tady ta snaha a úsilí všech lidí kolem, který do toho dali, tak vrátí. Za sebe doufám, že budete tady rádi chodit na fotbal, budete se bavit a budeme mít radost, tak jak to si myslím, jsme měli ve větší míře nebo skoro ve všech zápasech v minulé sezóně. Takže pokud budete mít nějaké dotazy, tak rád zodpovím. Ještě k těm cílům? Jo, co se týče cílů, tak jsou neměné jako z loňského roku. Samozřejmě prioritou je záchrana. Pro mě osobně by byl ideální scénář z loňského roku, kdy jsme získali spoustu bodů na podzim. A co si budeme povídat, pak se vám hraje líp i po psychické stránce. Hráči nastupují do zápasu samozřejmě trošku v jiném gardu, než musíte hrát o život každý zápas. Já osobně očekávám tu letošní sezonu, jak to většinou u nováčku bývá, daleko těžší než tu loňskou. Ale určitě je prioritou záchrana. Samozřejmě to, co jsem říkal i v předchozím vystoupení, tak bychom chtěli pokračovat v tom, abychom ty lidi bavili a měli z toho všichni dobrý pocit, nejenom z bodu, ale že to fakt, ta odezva je pozitivní ke hře. Děkuji. Jestli trenér chce doplnit? Ne, to myslím, že to bylo v pořádku. Souhlasím, tak. Dobrá, takže teďka se otvírá prostor pro vaše dotazy. Jirka Sajdo? Jestli bych mohl na trenéra i na hráče, jak teda vidíte tu sílu toho mužstva v porovnání s tím loňským, kdy jste vlastně nevěděli, do čeho pořádně jdete, už věděli, ale byla to přece nováčkovská sezóna. Předsedom budu muset navázat na sportovního ředitele.
cítíme tu sílu, nebo když řeknu ty plusy, tak začnu plusama, že to mužstvo zůstalo po kupě, což tady byl náš dlouhodobý cíl a teď se nám to vlastně daří, že těch změn je minimálně, proto jsme nemuseli na tom přestupovém trhu až tak být aktivní, třeba jak v jiných přestupových obdobích a výjima Laštyho, který ta ztráta přišla, možná jsme ji trošičku čekali, když jsme všichni věřili, že tady zůstane. Tím, že přišel Martin Berkovec, tak jsme klidnější a věřím, že jsme získali golmana, který je schopen Laštyho nahradit. Co se týče toho kádru, tak to gro nám zůstalo, ten vlastně takový to gro, který táhlo tu minulou sezonu a my jsme se spíš snažili tomu to trošku prokrvit, doplnit a já věřím, že se nám to v podobě těch hráčů, o kterých tady Luboš mluvil, jak zkušených Štěpanovský, tak třeba mladých hráčů, Ramírez, Líška, jsou to hráči, kteří by se měli porvat do základní sestavy, že se nám to povedlo, ale říkám, to ukáže až sezona. Dobrý den. Tak já musím souhlasit s trenérem. Já věřím, že se to doplnilo vhodně na těch místech, kde to bylo potřeba. A důležité bylo, že se zachovala ta osa, která zůstala z minulé sezóny. Samozřejmě, jak už bylo řečeno, odešel Honza, přišel Martin Berkovec. Věřím, že to bude adekvátní náhrada a věřím, že prokážeme zase nějakou domácí sílu a bude se nám dařit, jak výsledkové, tak herně. Dobrý, tak za mě já můžem povedať, že zažil jsem už viac sezon v této pozici, keď jsem byl nováčik ligy a potom jsem zažíval druhou sezónu, takže na Slovensku se mi to stalo a viem, že možno to niekto povie, že to znie ako klišé, ale tá druhá sezóna je fakt ťažšia z pohľadu tej prvej, pretože si myslím, že už teraz nás určite nikto nebude podceňovať. Nebudeme si klamať, myslím si, že minulý ročník sme aj podľa širokej verejnosti boli asi my najväčší ašpirant na zostup, ale my sme boli veľmi radi, že sme to vyvratili, ale teraz už určite nás nikto nepocení, takže toto bude pre nás, si myslím, ťažšie, ale je na nás, či to zvládneme a ja si myslím, že máme dobrý kader a dôležitá je partia a ty si myslím, že stále tu je, aj keď odišiel, si myslím, podľa mňa jeden, alebo podľa mňa určite najlepší brankár ligy, takže, ale prišiel druhý a myslím si, že je takisto kvalitný, takže verím, že budeme spokojní a určitě ligu v Karvině zachráníme. Marku, jako máš teda bilanci, jak jsi říkal, že jsi byl teda v té pozici, nováček a pak druhá sezóna? Tak myslím si, že tu prvou sezónu jsme až do posledného kola v Zlatých Moravcích bojovali o evropské poháre a tu další sezónu som odohral podzimnú časť ešte v Zlatých Moravciach a tie sme sa pohybovali na nejakej do 5. miesta. Ja som potom odišiel na hosťovanie do Hanzy Rostock, takže Vion Zlaté Moravce dokončil sezónu bezo mňa. Další otázka? Trenéra a hráče, v čem vidíte teda největší sílu toho vašeho týmu? Tak chtělo by se mi říct v dobré organizaci, v takové poctivosti, když ne vždycky v přípravě to teď platilo, hlavně v té defenzivní činnosti, ale to mělo to samozřejmě svoje příčiny, tam k tomu se asi ještě dostaneme, takže já věřím, že největší síla bude právě taková ta organizace hry. Jak naznačoval Mára, říkal o partě, já tomu říkám tým, jako takový týmový výkon postavený na nějaké oduševnosti a nakonec na to tady ty lidi chodili a to je tady bavilo. Já věřím, že to si zachováme, tuhle tvář. Já to řeknu zjednodušeně. No a sázím na kolektivnost, bojovnost a silného ducha, který ho máme, takže to jsou naše podle mě atributy, z kterých my budeme muset těžit a zvlášť v domácích zápasech a samozřejmě pak tomu přidat tu fotbalovost.
Tak ja súhlasím s tým, čo povedal tréner aj si, že je to väčšinou v tých menších kluboch o tej partii a ja si myslím, že tu sme dobrá partia a to je základ toho všetkého. A tak, jak aj si povedal, musí to mať srdce, musí to mať bojovnosť a potom sa to všetko, aj tá kvalita určite prída, aj keď prídu určite horšie časy, alebo príde, keď sa týmu nedarí, ale vtedy musí pracovať tá partia. Ja si myslím, že tá partia tu je dobrá a dobrá bude až do konca sezóny. Brian Pindoch, můžu říct, že je nádchodu. Byl na týdenní testu v Anglii a anglický klub projevil zájem a rozhodne se den dneška a zítřka, jestli definitivně odejde do čtvrtového klubu Zatím je to všechno vyjednání, ale mělo by se to dořešit během dneška nebo maximálně. Jaké budou místo teda postupy? Tak body byly takové, že tady de facto dál. A třeba, že mi tady zůstal Lašty a udělali jedničku, co se nám povedlo. Tak by bylo určitě z hlediska výkonnosti a jeho růstu úplně špatné pro dvě strany, aby tady zase zažíval lečku. Myslím si, že už je do dvě hodiny, by měl pravidelně chytat. To určitě potvrdím, nebo to se předpíšu já, i všichni tady trenéři vybrání to cítí úplně stejně. Takže pokud měl tady tu možnost, kde bude chytat, tak potom se dovolí mu tou možnostkou. Přesně. Myslím, že to je bude náročné roka zapracovat tu kabinářku do toho týmu s váma nehrává, jestli přišel 8 kudy. Já opravdu problém nevidím. Davida známe, jak hrát region dlouhodobě, jak jsme ho sledovali, měli jsme zájem o příležitosti, samozřejmě asi se to nevím. Mladý hráč a já věřím, že on už šel na osnovaní do Vantorku obstal, taky tam přišel na poslední chvíli, že je dost bystré a týkají na to, aby se tam bystré to aklimatizoval. Ví v jaké situaci je? V jaké situaci je? Že tady na místech stoperů máme zkušený hráče, ale za nima tam není velká konkurence a že má velkou šanci se prosadit. Jak dlouho mu to bude trvat, záleží na něm, ale my mu věříme. Už ale si měl na stopera, protože jsme schopni hrát, že tak je tady pár tréninků. My jsme ho angažovali hlavně na to, aby se rval o pozici stopera, vytvářel stávajícím hráčům konkurenci, takže prioritně věříme, že bude hrát na místě stopera. Stalo tématu, jak to vypadá s Filipem Pánkem, jestli už to je nějak dořešené s tebou. Jak víte, tak u Filipa projevila Slávie zájem. Současná situace je taková, že ten zájem je potvrzen a dolaďují se podle mých informací nějaké formality k tomu, aby se ten přestup uskutečnil. S tím, že Filip tady zůstane dál v našem klubu. Co můžu navázat na jak důležitý je Filip pro ten tým? Jestli je důležité, že tu zůstane hostovat ten půlek ještě? Tak je, samozřejmě pro něj je to dobře. On by měl být, tak on je, jako on je dobrý kluk, on by měl být vděčný tomu týmu, že vlastně ten tým ho udělal během posledního roku. Přišel jako neznámý do Rostenec Frýdku Misku a myslím, že Karvina má velký podíl na tom, že se z něho stal hráč, který
který, o kterého je zájem na Slavii, a já věřím, že on to těm klukům teď bude vracet, přestože já to nemám moc rád, ale chvilku se asi o tom bude mluvit, že přestoupil do Slavie. Důležitý pro nás je, aby ho kabina, to já věřím, že zvládne, a my taky trenéři, aby jsme ho v hlavě přesvědčili, že pořád hraje za nás. A já v tom nevidím problém. Důležitý je, vytváří konkurenci, jak umí hrát na více pozicích, jak na pozici ofenzivního záložníka, tak na pozici útočníka. A v té univerzálnosti je pro tým velmi důležitý, přestože je to mladý hráč ještě pořád. Ještě další otázka? Trenéra, máte úžasnou sestavu, jak to hlavu a jak to vypadá vaším dědickým? Jasno mám, kromě jedné pozice, když dneska po tom tréninku už můžu říct, jasno mám. A co se týče Lukáše Budinského, tak věřím, že se v řádu dnů připojí k mužstvu a bude se s námi připravovat. Další otázka? K tomu prvnímu zápasu třeba? No, sestav vlastně nevím. Myslím, že jste se mohli říct, co říkáte na vlastu, že samozřejmě není důležitý, že hrajete se všema, ale přece jen asi to hraje takovou to malou roli, že třeba loni na podzim a to vyšlo. Tak já si myslím, že není až také důležité ten los, aj keď hovorím, asi by bylo dosť náročné, keby sme mali prvé kolo Slaviu vonku a doma Plzeň, ale aj tak s ním musíme s každým odohrať zápas, takže v podstate to nejak neriešim. Ja si myslím, že los je taký, aký je. Prvé kolo máme doma Jihlavu a všetci sa sústredíme momentálne len na ten zápas a chceme ho zvládnuť. Samozrejme, Jihlava si rozpráva to isté, takže každý chce zvíťaziť a až na tom ihrisku sa rozhodne, ale hovorím, ja pevne verím, že my budeme šťastnejší po tom zápase a potom sa budeme pripravovať na Bohemku a tak ďalej a tak ďalej a potom sa rozídeme a budú Vianoce, takže tak. Souhlasím s Markem, není třeba kalkulovat si, myslím, ani s losem, ani s ničím, je potřeba, jako jsme to nastavili v minulým ročníku, jít zápas od zápasu a připravovat se v tom týdnu poctivě a věřím, že nám to přinese ovoce. Samozřejmě v podobě bodového zisku a uvidíme. No. Věřím, že samozřejmě říká se, že jak se začne liga nebo jak se zvládnou ty první zápasy, ale... No, uvidíme. Já věřím, že to nastartujeme dobře a povede se nám. Já si můžu do ligy postoupila Sigma a Baník. Jak se díváte na tu konkurenci obrovskou teďka, která vlastně není tam nikdo, kdo by byl takový hlavní aspirant na sestupci. Můžu všichni třeba od Marka, když se naopak. No, tak áno, je pravda, že postupila Sigma Olomouc a Baník Ostrava, čo si myslím, že sú asi mužstva, ktoré do ligy patria, majú nejakú budúcnosť, či vlastne aj minulosť. A samozrejme, že nikto pred ligou nechce vypadnúť. Každý pred tou sezónou si povie, že tie menšie mužstva, ako sme my, že chcú sa vyhnúť záchrane a to povie každý, ale bohužiaľ z tej ligy niekto vypadnúť musí a na konci uvidíme, kto to bude a mne je jedno, kľudne nech vypadne aj Sparta, to mi je jedno, len nech sa zachránime my, ale hovorím, nikto nechce vypadnúť a dúfam, že to Karvina nebude, takže hovorím, Sparta Plzeň, keď vypadne, bude mi to jedno. No, za mňa samozrejme jenom dobre, že postoupili dva moravský týmy, aby těch týmů na Moravě bylo víc, samozřejmě je to lepší a aby ta konfrontace s těma Čechama zase byla zajímavější.
No samozřejmě, jak už tady bylo řečeno, jako my jsme byli pasovaný minulý rok na sestupujícího, tak samozřejmě se i tyhle ty dva manšafty se pohybují v nějakým takovýmhle pásmu, nebo jak to nazvat, no ale až samotná liga ukáže, jak na tom ty mužstva jsou a necháme se překvapit, jak jsou připravený a jak tu ligu zahájí. No, to já o tom ani nechci spekulovat. Nechci znervozňovat sebe ani klub, ale cítíme, že samozřejmě, že z druhé ligy postoupili silní manšafty, které jsou v situaci, že ta veřejnost je nepasuje na kandidáty sestupu nebo na to, že by měli bojovat o sestup, ale ten fotbal je nevyzpytatelný, víte, jak to bylo loni. Nechme se překvapit. My hlavně uděláme všechno pro to, aby se to netýkalo nás. To je celý. Já se budu asi opakovat. Nicméně i tak, jak říkal trenér nebo IC, tak já nějaké předsezónní proklamace už nedám. Na to jsem v tom fotbale dost dlouho. Loni nám říkali, že po podzimu budeme mít 5 bodů. A taky nikdo neříkal, že spadne Hradec, Příbram nebo Jihlava se bude potácet někde v pásmu sestupu. Já jsem strašně rád, že tady přibudou atraktivní zápasy s Baníkem a s Olomoucí. Myslím si, že i ta liga teďka přibyla na atraktivnosti z hlediska těch přestupů ve Spartě, Slávy a podobně. Takže si myslím, že po dlouhé době bude mít už z hlediska článků v novinách a před sezónních nějakých proklamací náboj. No a jedině, co chceme, aby ten padající nebyl my a pak skutečně ať spadne kdokoliv. Jo. Tak ještě máte nějaké otázky? Možná, že by se všichni vyjádřili teda divákům v Čeloni, samozřejmě to byl hlavní faktor úspěchu domácích zápasů, tak co udělat pro to, aby se zase podařilo fanoušky lákat na stadion? No tak samozřejmě podávat podobný výkony, aby jsme ty fanoušky udrželi na tom stadionu a já věřím, že budou sdílet i druhou sezónu nadšení jako v té první, a kde byli vynikající, dá se říct, až fantastický, protože opravdu, že jo, samozřejmě na to ohlížíme se za tu minulou sezónou, ale všichni se shodnou na tom, že to bylo krásný, no, že ty zápasy, ve spoustě zápasů ty fanouci pomohli, strhli tou atmosférou i hráče samozřejmě na hrací ploše a myslím si, že to tomu i odpovídalo těm výsledkům a je jim potřeba za to poděkovat. Patřím za to velký dík za ten minulý rok a budeme nesmírně šťastní samozřejmě, když i tenhle ten rok pojedou s náma tou sezonou a budou nás podporovat, ať už i na výjezdech. A takže věřím, že to bude stejně úspěšná sezona jako minulý rok. Mám já. Tak stejně, jak to bude pro nás těžší sezona druhá, tak bude i pro fanouška. My věříme všichni, že se nás nenasytili ty lidi a že se vůbec nenasytili toho fotbalu. My musíme nabízet to, co loni. To znamená, aby se tady ten divák nenudil a já neříkám, že jsme hráli pořád dobře, to ani zdaleka, ale myslím, že málo kdy se tady ty lidi nudili, když si bavují ty zápasy, že ty zápasy byly docela zajímavé. A v tom my musíme pokračovat. Ten karvinský divák není náročný, co se týče třeba nějakého způsobu hry, že by tady chtěl vidět Barcelonu, ale náročný na přístup hráčů, na to, jak ty hráči k tomu utkání přístupují, jak se dokážou vydat. A v tom jsme byli velice silní loni a to musíme opakovat. Proto nakonec si tak oblíbili Máru Janečku, že co si budeme povídat. A v tomhle opravdu já věřím, že to mužstvo má rozum, má cít, že nemůžeme ubrat, protože pak by ta druhá sezona byla pro nás těžká. No a co se týče lidí, já bych je chtěl jenom poprosit, aby měli s náma stejnou trpělivost, jako měli loni a aby byli stejně úžasní. A to k tomu jim samozřejmě musíme zas pomoct my svýma výkonama a výsledkama. Já tomu bych asi ještě doplnil, že jsme k dnešnímu dní prodali něco málo přes 1600 permanentek, což to je celkové kapacity 48, nebo 4800 je nějaká 1/3. Takže myslím, že to je slušné číslo. Tak já, co se týká fanouškou, já si myslím, že Karvina je
si myslím, že je hladná po futbale a veľa preto urobil klub tým, že je tu štadión taký, aký je, pretože ináč sa hrá na štadióne, ktorý je strašne veľký a je ľudoprázdny, kde počuť každého kvázi trenera na tribúne, takže si myslím, že toto je tak, je to stokrát lepšie mať takýto malý štadión a keď príde 3500 ľudí, sa opticky zdá, že je to plné, takže aj pre nás, pre hráčov, alebo pre mňa osobne sa hrá lepšie v takej atmosfére, aj to hráča to viac strhne, takže hovorím za seba a myslím si, že asi každému sa hrá v takejto atmosfére lepšie a druhá sezóna je pred nami, tak jak tréner rozprával, že bude ťažšia, aj pre ľudí možno bude ťažšia. Nevieme, čo nás bude čakať, ale ja si myslím, že ten karvinský fanúšik bude stále fandiť a bude fandiť aj vtedy, keď sa nám nebude dariť. Napríklad, keď sme doma prehrali s Teplicami 1-4 a bola mexická vlna, takže klobúk dole. Dúfam, že 1-4 už neprehráme. Ja ešte jednu vietu k tomu. Ja bych si přál, aby sa potvrdila slova, ktoré som slyšel od niekoľka funkcionářů z klubu, ktorí tady hráli a říkali: hele Vlčák, my když jedeme do Karviny, nám se tam strašně špatně hraje. Jezdíte po prdeli a když najednou hráči nehrají, tak vás prostě dotlačí ty diváci. Tak já bych si přál, abych to tady slyšel od všech funkcionářů z prvoligových klubů, aby se tady blbě jezdilo, aby jsme jezdili po prdeli a když se nám nebude dařit, aby nám pomohli k tomu ježdění ti diváci. Takže věřím tomu, že to bude i teďka. Tak ještě nějaký dotaz? Není nic? Všechno vyčerpáno? Jestli ano, děkujeme a budeme se teda těšit v sobotu od 5:00 tady na našem stadionu. Děkujeme, naschledanou.